Písek je samozřejmě logicky strašně důležitou součástí turnajů v plážovém volejbalu. Ale není to tak, že by se vybrakovala pískoviště někde v okolí, děti si neměly kde hrát, kde pak je to velká alchymie, hraje se na speciálním písku a samozřejmě dát dohromady všechna hřiště, hrací kurty, tak to je také pořádná práce. Tak se pojďme podívat, jak vlastně vznikají kurty a jak se takový turnaj dává v tomto ohledu dohromady. Začínáme zhruba měsíc před začátkem turnaje. Obnáší to vlastně návoz písku zhruba 1600 tun. Je to pro představu zhruba 55 dlouhých kamionů. A skládá se to na dvou deponiích. Z těchto deponií se to potom rozváží na jednotlivé kurty. Ty kurty se musí rozměřit, dovést mantinely, poskládat mantinely, vylepit mantinely a sypat postupně písek. Nejnáročnější asi v tomto areálu je trošičku srovnat terén, protože tady bojujeme moc s výškovými nerovnostmi. Písek je teda úplně unikátní, bere se vlastně z pískovny ve Střelči, což je přelom Libereckého a Královéhradeckého kraje. A ta pískovna vyniká tím, vlastně, že dodává ten nejkvalitnější křemíčetý písek pro sklářský průmysl, pro výrobu českého křišťálu. Ten písek se vyznačuje tím, že je světlé barvy, to znamená skoro bílý, a to je způsobeno vlastně minimálním obsahem oxidu železa. Pro hráče je to geniální v tom, že když je velké teplo, velké horko, tak oni na tom sluníčku si ty nohy nepopálí v tom písku. Tak vlastně za mou firmu je zhruba 10 až 12 lidí, kteří ty hřiště rozměřují a potom jsou součástí vlastně týmů u jednotlivých kurtů, kde za pomoci ostravských služeb, kde nám pomáhá zhruba 20 zaměstnanců, jejich se staví ty samotné kurty. Takže dohromady zhruba nějakých 30 lidí se podílí na té stavbě plus těžká technika. Ten písek je opravdu unikátní, jak jakýkoliv hráč sem přijede ze zahraničí, tak si ho bere domů sebou kousek na památku. Máme i kontakty vlastně teďka na různé další organizátory ze zahraničí, kteří o ten písek mají zájem. Bohužel, co jediného je nevýhodou, je ten transport toho písku, kde ta cena je potom dražší, ale ta originalita nebo ta jakost toho písku je prostě výjimečná, opravdu výjimečná. Kvalita navíc se testuje v laboratoři v Kanadě, která je přímo proto určená a vydává takzvaný certifikát kvality pro tyto turnaje.